Double Payday. Jsem tady, protože mám, věřím v Global Sisterhood, což je takové sesterství. Jsem Polka, která bydlí v Praze už 7 let a vlastně jsem tady po druhé. A minule jsem šla s takovým strachem, že budou tady jen ženy Equal Pay Day, to bude jen pro ženy, manažerky, vysoké podpatky, lesklé limuziny. A vlastně jsem zjistila, že u stolu sedí holky jako já, které chtějí něco změnit v svém životě, chtějí podnikat nebo myslí o tom, nebo chtějí se vrátit na trh práce a bojují se stejnými předsudky nebo hlavně se strachem. Myslím, že co nám chybí, že nám obecně tady v střední Evropě je akční inteligence. My se bojíme se do toho vrhnout. A tady se učím toho, že strach je třeba hotit a žít s ním a prostě konat. Líbí se mi tady ta atmosféra, ta otevřenost, to, že ženy, které jsou známé, VIP ženy jako Margareta Křižová nebo jiné známé osobnosti, mluví normálně k takovým holkám jako já. A že nalezáme tu společnou úroveň. A že vlastně nezáleží na tom, jestli jsem známá, úspěšná, nejlepší ve svém oboru. Prostě chci něco dělat a dělám to. A o tom to jde. Je to velmi inspirativní event. A vždycky potom jsem pár měsíců jako energeticky nabitá a ty kontakty z těch setkání se ke mně vrácejí. Není to tak, že i hned mám víc zakázek, protože jsem tady rozdala své vizitky, ale vidím, že to podnikání nebo vlastně působení žen v jakémkoliv biznesu, i v small biznesu, je věc jako běh na dlouhou trať a že to potřebuje koule, což, pardon, jako odvahu a potřebuje to srdce, když do toho dávám to, co mám, jestli věřím v sobě, tak se to povede. A tady to slýchávám pořád. A to je asi to nejlepší.